Hello, zdravím vás u nového vlogu. To koukáte, co? Dneska je úterý, mám normálně školu, dneska nejdu cvičit, protože mám nový plán od trenéra, to asi víte. A dva týdny, vlastně budu cvičit jenom 4x, nebo 5x týdně. Co vlastně je teďka jako jinak, jo? Mám teďka reverzní dietu od trenéra, mám teďka jiný jídelníček trošku. Jako hlavně tam jsou větší porce. Ten jídelníček je skoro stejný jako to, co jsem jedla předtím, tam nebyla nějaká velká změna. Ale jsou tam hrozně veliký porce, protože je to prostě reverzní dieta, takže to znamená, že se prostě navýší kalorie, aby si to tělo prostě ustálilo ty hodnoty, protože bylo moc dlouho v deficitu. Sám mi to navrhl, já jsem nad tím přemýšlela, se teda řekla, že jo. A proto jsem teda se rozhodla, že probneme tu reverzní dietu. Protože myslím si, že by mi to mohlo pomoct, že to je věc, co mi pomůže, že to je prostě, že se ustálí v těle ty hodnoty a pak se bude postupně snižovat. Všechno to je za jeho dohledu, takže věřím, že to bude v pořádku. Ví, co dělá, jo, je to prostě trenér, kterého jsem si už okoukala, jo, já o něm vím už strašně dlouho, celou dobu, co chodím do posilovny, o něm vím. Nevím, co dělá s klientama a vyšlo mi jako nejlepší možnost, kterou bych mohla zvolit. Už jsem to dávala i na TikTok, na Instagram, že vlastně začínám tu reversku. Lidi na to reagovali různě, jako to jsem čekala, no, že ty lidi to moc nevezmou, ale prostě spíš je prostě zajímavý, že já si prostě najdu toho trenéra, kterého si zaplatím si jeho poradenství, zaplatím si to, aby mi pomohl, a pak někteří lidi mají jako pocit, že by to měli spochybňovat, nevím proč, jo, že prostě je blbost, jako být v deficitu a přibírat, jo, jako dobrý, tak ona to podle fyziky nějakým způsobem nefunguje. Ale když prostě jste v deficitu tak strašně dlouho jako já, tak je dost prostě pravděpodobný, že to tělo se jako adaptovalo na tu hladinu deficitu a už to pro něho není deficit. A o tom to je, jo, takže prostě jako lidi na to reagovali různě, což jsem asi čekala. Když už jsem se teda svěřila do rukou odborníkovi, se kterým jsme to konzultovali, který vlastně se mnou probíral můj jídelníček, můj prostě pohyb a řekl, že tam nevidí žádný takhle objektivní problém, tak očividně tam v tom bude něco jiného. Teď si držím tak dlouho, že to tělo se prostě muselo adaptovat na tady tuhle hodnotu a už je to pro něho prostě udržovačka, jo, ta moje deficitní hodnota. Tak já vám ukážu teda tu snídaní, jo, co mám od něho. Mám špinavý hrnek, teď jsem si to, aha, ono to úplně vytyklo. Mám tady kávu. Úplně obrovský kopec ovesné kaše. Teďka místo 20 gramů ovesných vloček a proteinů jím 100 gramů ovesných vloček a proteinů. Mám tam prostě vyloženě jídelníček, který prostě má každou snídaní, prostě tam několik variant toho jídelníčku. Každá ta snídaně má stejný kalorie, takže já si můžu třeba vybrat, kterou z těch snídaní si dám. Zase prostě můžu to různě kombinovat. Tohle jsem měla i včera, protože je to zatím nejvíc easy. Já nemám prostě na to tolik času, ale potom už počítám, že ve čtvrtek už si dám něco jiného. A to je tak asi k té reverse, co jsem vám chtěla říct. No prostě myslím si, že když už jsem se někomu svěřila do ruku, tak prostě mám poslouchat jeho. A ne, že mi někdo bude psát, no ne každý trenér je dobrý, to je samozřejmě pravda, ale prostě teď, když už jsem si ho zaplatila, tak prostě ať už tam je a je mi nápomocný. To je asi všechno, co k tomu můžu říct, tou chuť. Jinak v tom jídelníčku je úplně minimální změna. Je to fakt to stejné, co jsem jedla já, akorát větší porce většinou, no. Takže tak. Tady mám jednoho nemocňáčka. Adinečku, tož co s tebou? On je nemocnej. Co, Adinku? Kudy půjdem? Půjdem nahoru? Nebo budeš tady čekat chvíličku? Dneska nám nalíčila do školy. Myslím, že to vypadá dobře. Se tolik nemaluju do školy, protože chodím většinou cvičit ráno, že jo? Dneska mám volno, tak jsem si říkala, že se namaluju aj do školy. Co ten Adinek? Já nevím, já jsem tam si v minulém vlogu někde říkala, že prostě má špatný oko a my jsme byli včera u veterinářky a bylo to strašně náročný. My jsme byli u veterinářky, jo, ona říkala, že se jí to vůbec nelíbí, jo, že prostě tam má nějaký hnis. Takže jsme tam byli a v podstatě nám řekla, že má jako jak ucpaný slzný kanálky nebo něco pravděpodobně a že musí teďka mít jako každý den nějaký kapky 4x denně a vlastně to trvalo asi 20 minut, ten jako zákrok, kdy ona se prostě dívala do těch slzných kanálků. Jsem mu držela nohy, Adinkovi, já jsem mu tak držela ty nohy. Viděl si po 5 minutách, jsem si říkala, nebo po 10 minutách jsem si říkala, jo, tady je nějak horko. Tady je nějaký horko. Teď jsem se dívala po té místnosti, byla tam ještě mamka, že? A říkala, mamka má bundu a to je horko není.
Pak tam jsou, pak je tam paní doktorka, která bundu nemá. To se tak jako přemýšlela, ty vole, bude moc blbý, když jim řeknu, že si potřebuju sundat bundu. Tak říkám, ne, musím to vydržet prostě, to vydržím. Ještě znám moji mamku, která prostě je taková jakože, no musíš to vydržet! No, tak já jsem prostě říkala, ne, prostě nebudu si to bundu teďka sundávat, tak držím. A teď najednou cítím prostě, jak mám sucho v puse, ne? Říkám, pojď, tyhle, já bych se potřeba fakt napít. A teď najednou cítím, jak se mě točí hlava, takhle. Najednou se mě točí hlava. A já. A teď jsem cítila, jak prostě úplně jsem malátná, prostě, jak mě úplně prostě ochabují svaly, jo? Jako jak kdybych cítila, že prostě každou chvíli omdlím, jo? Že každou chvíli fakt jako to se mnou sekne. A já jsem přitom ani neviděla na to, co mu v tom oku dělala, já jsem se na to nedívala. Ale prostě já jsem mu držela ty nohy a já vůbec nevím proč, jak, ale mě se prostě z toho udělalo strašně špatně. A teď já se furt dívám na mamku a říkám, ty vole, ona to na mě nevidí, že mi je špatně. Říkám, ty vole, tak co teďka? Proč nic neřekne, mamka, ona to na mě nevidí. A teď já říkám, mě z toho nějak špatně. A teď už jsem musela jít do čekárny, jo, prostě mamka chytla Adina za nohy a tohle. A prostě se mi z toho udělalo prostě špatně. A zvládlo to Adin mnohem líp jak já, protože já vůbec nevím proč, já jsem na to fakt ani neviděla. Asi ta představa, že mýho milovaného pejska někdo šťára do oka a bolí ho to, tak asi prostě se mi z toho udělalo špatně, no. A vypadalo, Adinek to zvládl fakt dobře, jako fakt dobře to zvládl na rozdíl ode mě, já nevím, co to bylo, v životě jsem nezažila takovýhle pocit, nikdy se mi to nestalo, že bych fakt jako měla pocit, že omdlím, nebo že to se mnou fakt jako sekne, že prostě hodím, že spadnu do zemi, říkám, no super, tak ještě abych já tady spadla, tak kdo mě bude vytahovat, jako jo, že já tady spadl na náčiní někam do zemi, rozbiju si hlavu, jo. Tak musím říct, že je mi špatně prostě, no. Takže mě bylo špatně a Adinek to zvládl, jak je to šikulka největší moje. No, on už s tím okem má problémy asi jako pár týdnů a já to říkala furt prostě, že se to musí řešit, jo. Ale ona, ta veterinářka prostě musela dostat límec, aby si to nešťáral, že jo? A budeme teďka ty kapky, tak doufám, že bude brzo v pořádku. Teď víte, jak já ho mám ráda, svýho pejska, no. Takže to je jako příběh ze včerejší veteriny, já jsem fakt myslela, že to se mnou švihne. Já jsem myslela, že to se mnou normálně švihne. No. Tak já vyrážím do školy, pěšky do školy, protože nemám fitko, že jo, takže půjdu pěšky, mám čas. A ze školy půjdu taky pěšky, ale půjdu až pozdě večer, protože mám dneska až do 18:15. Super. Zítra mám těžký důležitý úkol, který nemám hotový. Na příští týden mám referáty 2. Paráda, skvělý. To hodně teďka, no. A navíc tady mám strašný bordel a nestihám nic. A prostě mám spolupráce, mám natáčet videa, mám dělat, editovat videa, prostě já chápu, že to je nic, jo, oproti nějakým brigádám třeba. Ale horší je jako, když má člověk flexibilní pracovní dobu, si uspořádat ten čas tak, aby mu to prostě vycházelo. Takže to se musím ještě všechno naučit, no. Musím se to všechno ještě naučit. Proč se mi ho nechce opouštět? Vypadá smutně. Ale musím jít do školy. Adinku, ahoj! Říkám furt, že vstávání brzo by mělo být nelegální. Mě teďka jedu na první lekci, první osobní trénink s tím novým trenérem. Já to fakt zvědavá, on mi ten tréninkový plán posílal a já jsem na to koukla jenom tak jako jenom očkem jsem na to mrkla. Doufám, že se nepobleju, protože já jsem měla dneska tu rýžovou kaši, měla jsem z toho strašně moc. Dokonce jsem si toho musela dát méně, protože já jsem si říkala, že to nedám prostě těch 100 gramů. Porce, na kterou nejsem vůbec zvyklá. I když ten skok od těch 500 kalorií prostě není tolik, že jo. Ale i tak jako furt něco do sebe, jako musím to. A pak třeba ve výsledku večer mám hlad. To je prostě ten nezvyk, no. Ale věřím, že mi to pomůže, takže fakt se snažím ten jídelníček dodržovat. Teďka do něho teprve jakoby tak nějak se dostávám, jo. Nedržím to vlastně zatím ještě úplně na 100%, protože ještě furt mám nějaký starší potraviny, které jsem si normálně koupila. Takže některé věci jakoby obměňuju, ale ten trenér mi říkal, že u mě je výhoda to, že já ty kalorie znám a znám ty hodnoty, takže když něco jakoby prohodím, tak je to v pohodě. Najdu alternativu toho jídla. Krásná kočička. Miluji nejlepší auto. Teďka pojedu na nákup. Koupit nějaké ty věci na ten jídelníček konečně. Koupím se s nějakým maso, protože to mi určitě chybí. Ostatní věci cca mám to, mám jakoby seznam napsaný, takže já si vám ho tady jakoby dám, že jsem si to vypsala do seznamu prostě, ale to už není. Já už jsem některé věci měla z toho doma, že jo. Ale potom vám povím, jaký byl ten trénink. Bylo to zajímavý, bylo to jakože, bylo to fajn. Je to sympatiák, já jsem spokojená.
nákup. Dobrý, ne? Samý zdravý věci, jako vždycky u mě. Akorát jsem teda změnila trošku, musela jsem si koupit tady tu lučinu linii, to mě tam vlastně vypsal. Já jsem normálně jedla ten palouček a tady tohle by mělo být jako podle něho míň kalorií, takže to jsem si říkala, že vezmu tohle. Borůvky, nějaký ovoce, zelenina, jo, už mi chybělo základní věci. Viděla jsem tam nově, nebo možná jsem si toho jenom nevšimla, že mají tady tuhle tu mousse, bo tady tu prostě pěnu, prostě pistáciovou a je mega dobrá. Mám ráda strašně tady tu lísko oříškovou, tady tu. A viděla jsem tu pistáciovou, tak říkám, tak zkusím tuhle. Polníček, tady je pečivo nějaký, salátek, toasty, základní věci, no. Koupila jsem si teda i maso, protože si budu dělat teďka ještě kuřecí prsa narychlo. Prostě teď už to mám hrozný hlad. Do prčic! Tady se to na Big Brothera, vařím u toho. Mám novou ručičnou fritézu, takže vařím, že? A do prčíc, já se tady házela kočkám sýrem. Tady mám dopolední svačinu po tréninku, je to vlastně rýžová kaše, protein, jablko a skořice. Byl tam napsaný banán, ale my jsme řešili, že vlastně s trenérem jsme řešili to, že to ovoce, jakoby jelikož já znám ty kalorie, tak se to když tak můžu prohodit. Já jsem měla prostě tady půlku jabka a říkala jsem, že to spotřebuju, když ten banán ještě nemám roztrhaný, takže proto mám jablíčko. Ještě jsem si udělala kávu, protože jsem ještě ráno nestihla a jdu dělat něco do školy, protože mám na příští týden dva referáty. Chci to začít už dělat konečně. Dneska je pátek, takže to chci stihnout, mám to na pondělí a na úterý. No, takže jdu na to teďka. Dívejte, jaký mám krásný polštářek, jak se mi to hodí k té svíčce. Stalo, že já jsem tam měla vlastně tu šedou deku, protože ten gauč je starý, prostě po babičce, takový už prosezený, je to vidět, ale já jsem tam měla prostě jakoby deku, aby to nebylo tolik vidět a minulý týden se mi stalo, že Adin najednou strašně začal hrabat jakoby do toho gauče. Jo, že do něho prostě začal takhle úplně jako dovnitř a je úplně. A on se tam vytáhl kost. Že si tam prostě schoval jakoby do té deky pod ten polštář. Že bůh ví, jak dlouho to tam bylo. Makám, jedu bomby. No, nevím, jestli jsem to tady s váma někdy probírala, ale my s Filipem vlastně přemýšlíme, že se k sobě nastěhujeme. Jako, přestěhujeme se spolu do nějakého bytu. Vlastně si hledá novou práci. Se k sobě chceme přestěhovat a chceme bydlet spolu. Jsme spolu 4 roky skoro, takže normální věc. Pak by se vidělo třeba na jaře, že bychom se k sobě mohli přestěhovat, takže to bylo super, nějaký stěhovací vlogy bychom dali, to bylo úplně skvělý. Prostě chápete, že jako já tady jsem fakt jako v bytě prostě po babičce, v patře po babičce, jsou tady věci prostě po ní, já se tady snažím to nějak jako zvelebovat, ale je to těžký upřímně, takže proto třeba ten gauč vypadá tak, jak vypadá, já jsem s tím docela spokojená, já zase tolik to neřeším. Jako upřímně vám můžu říct, že se mi tady žije fakt jako dobře. Svoje soukromí, jo, tady je vlastně úplně samostatná v podstatě bytová jednotka, je to v baráku. Ale prostě třeba vím, že pro moje rodiče bude strašně těžký, když se jako odstěhuju. Takže proto ještě je to takový jako ve hvězdách. Jo, ale říkám vám to tady takhle jako mezi náma. A počítám s tím, že prostě to nepůjde jen tak. No a takhle třeba vypadá moje odpolední svačina, vlastně nějaký žitný pečivo, tvarůžky, lučina linie, oříšky a zeleninu, to říkal, že si můžu dát kolik chci, já jsem teďka dala takhle, uvidím, třeba se ještě přidám. No tohle je třeba moje svačina taková. Jsme teďka na procházce, jak moc nebude slyšet, ale chtěla jsem jenom říct, že jsme teďka točili s mamkou video na Hero Hero, kde jsem vlastně vás nechala pokládat jí otázky a ona na to odpovídala, je to fakt zajímavý. Mě o tom, jak mě posporuje, jaká jsem byla v dětství, jestli mě někdy třeba urazila špárně, nebo takhle, jako je to zajímavý video, no, bude, tak. Ale já se vám přiznám, že tady ráda v obci jako natáčím, protože je to lehko rozpoznatelná obec. Což je blbý, fakt jako snažím si dávat pozor na to, abych neukazovala, kde bydlím, abych to neříkala. Je to takový nepříjemný, když mi někdo píše, že mě někde viděl a tak, takže snažím si to jako moc neukazovat, ale Nejde to jen tak. Já vím, že teďka mě Kuba říkal, že kdo si o něm povídal, že to je ten, co se kamarádi s tou TikTokerkou nebo něco takového. A prostě nechci dostávat svou rodinu a svoje přátelé do těchto situací. Tak mamka říkala, že prý i v práci, jako jí říkají, no já se jdu Helenku, pozdravujte jí. Já vím, že jste jí mamka,
Louka řekla, že to nevadí. Ale chápu, že třeba neví, jak na to má reagovat. A přitom já nejsem žádný jako big ass influencer, že jo? Je to moje práce, takže já už to beru jako součást. Ale jak říkám, snažím se prostě jakoby schraňovat prostě to svoje místo by. Adinko, my jsme viděli nějakou ondatru, že? Nebo nějakého bobra. Asi ondatru nějakou. To bylo hezký. To jsem nikdy životě neviděla. Hej, jezdím jak blázen. Ovšak to má tak, že už se jdu jako pomalu zase zpátky. Už jsem doma, ty vogo, tam je taková zima! Co to je, do prčic? Teďka normálně jsem jedla furt jenom rýžovku v podstatě. Každý den jsem jedla teďka rýžovku. Nebyla jsem na to vůbec zvykla. A teďka jsem si udala, koukejte. Já od extruda vlastně tady tyhle lensy, měla jsem dvě. Už mám jenom tady tenhle ten zbytek. A je to mega dobrý. Já nevím prostě, jestli to jako by tím, že to byl pro mě nezvyk jako jíst takhle tu kaši, protože vždycky jsem jedla jenom ovesnou. Ale je to mega dobrý. Mega dobrý, fakt mega mě to chutná. Když třeba by bude chtít extra do zase něco poslat, tak určitě poprosím, je tady o tuhle kaši, protože fakt mega dobrá. Rýžová kaši s jogurtem. Mega dobrá. Já půjdu dneska k Filipovi a zítra se bude rozsvěcovat vánoční stromeček v Olomouci. Takže se tam pojedeme podívat, asi se půjdeme podívat po prvních nějakých dárcích. A vypadá to, že tohle bude první vlogmas. To bylo fajn. A jo, vy tady ještě jste. Víte? Jak už tam takhle pěkné. Tady Adineček, nemocňáček. A tady mám ještě tu poslední. No, na ty krabice to neřešte. Ale moc jich tam není, koukejte. Jenom pár tašek. A takhle mi dohořívá poslední tady podzemní svíčka. Ještě mám kytičku od Filipa, co jsem dostala v pátek. Takže možná, že už by to mohlo být jakože vlogmas. Askaň. Ani. Že tady Filip. Čau. Jeden bomby dom. Co? Říkám, jeden bomby. Os. Tak já vás všichni zdravím, máme tady druhý den. My jsme s Filipem dneska byli koupit nějaký vánoční dárky. Podařilo se, že milý? Mhm. Podří ještě. Ano. To si koupil Filip. Chutná to jako vánoční svíčka. Nevím, jak je to možné, ale chutná to jak ta vánoční svíčka. Starbucksu jenom třikrát v životě zatím. Ale asi to možná chápu, proč si to někdo užívá, jako chodit takhle na Starbucks, když je to strašně drahý, strašně kalorický a všechno. Tak říkám si, že vlastně asi to jako chápu docela. No a pokoupili jsme nějaký vánoční dárky, jak to mám radost. Koupila jsem mamce něco, koupila jsem jí parfém, koupila jsem vlastně bráchovi něco do domácnosti, jak se odstěhovali. Co se na to koukuje mamka? Mamka se na to video nebude. Pokud se na to kouká mamka, tak mamka se nekouká a pokud se na to kouká někdo, kdo zná mamku, tak jí to neřekne. Že jo? No, doufám, že... Tak nic, mamce jsem nekoupila nic. Fakt to mamce neříkejte, co jsem jí koupila. Ještě dárek pro taťku. V prčicích. Tak jdeme na oběd domů a už jsem měla dneska i trénink s trenérem a bylo to fajn. Jo, ten make-up vypadá fakt dobře, ale... Tak to se mě fakt milá, ne? To se neřekl, že vypadá tak dobře. Řekl. Pojedeme do kina. Spokojený. Tady vidíte slečnu Helenu Neradovou, jak se ti líbí tady v Olomouci. Teď tady jsem každý den. Počkej, zopakuj to znovu. Proč? Ty jsi to přestal natáčet, nebo ne.
Zas tam lezeš. Promiň, jenom, že je to tady krásně, jsem chtěla říct do videa. Po Vánoce už se těším. Normálně já jsem teďka zjistila, že Desi, jako ta restaurace, je asi prostě čistě tady naše moravská restaurace, protože já jsem myslela, že to je nějaká prostě mezinárodní firma. Já tam chodím docela často na oběd. A teďka, já jsem se teďka začala jakoby zamýšlet nad tím názvem, prostě to jmenuje Desi. A říkám si, jakože, no u nás se přece říká Desi něco jako Desi třeba, já nevím, kousek dortu Desiho s náma, jo? A teď já si říkám, počkat, Desi, proč by se to jmenovalo Desi, moravsky? A teď já se dívám na ten jejich web a vidím, že oni mají prostě pobočky jenom Olomouc, Prostějov a Přerov už asi taky ani ne. A je úplně, cože? Takže já jsem si říkala, že já když vám řeknu, že jdu do Desi, tak vy nevíte, kam jdu. Někteří z vás, třeba Pražáci, když řeknu, že jdu do Desi, tak mi nevíte, kam jdu. A já jsem žila v tom, že je to třeba mezinárodní řetězec, který jede prostě bomby, který všichni po republice znají. Protože vlastně tady máme v Prostějově 4 pobočky. A pak zjistím, že to tak není. Cože? Napište mi, jestli víte, co je to Desi. Nebo když řeknu, že jdu do Desiny, co si tam dám. Já se tomu nechci vůbec věřit, jako jestli jsem blázen, tak mě řekněte, protože mě to přijde strašně divný. A už tady na mě koukají nějaký děcka. Jo a dneska normálně poznali asi 3 lidi dokonce. 3, nějaký 2 holky, teď se mnou přišli, nějaká paní na stanku, volamou si mě poznala, hezké, pěkné, příjemné. A řekli mi ty holky, že jsem nádhernější než na fotkách, nebo něco takového, tak to bylo taky pěkné. No. A Filip shodou náhod je slyšel, jak se o mě baví ještě dřív, než jsem přišli, protože on slyšel mi na jídlo. A oni stáli za ním a že pro jich řešili, že někdo má strašně moc odběratelů nebo co. Něco takového říkali. Řekni to. No něco takového říkali. Tak řekni, co jsi slyšel. No jsem si prostě stál ve frontě na jídlo a za mnou stál nějaký holky a říkali jako no ona má hodně odběratelů nebo něco takového, já jsem je úplně neposlouchal, ale vím, že něco takového říkali. No a pak za mnou prostě přišli, že mě znají, protože se bavili asi o mě. Tak to bylo hezké, to bylo příjemné, nějaká paní na těch stáncích prý. Nechci být neslušná, ale nejste z TikToku a včera taky jeden kluk se na mě tak podíval a já už jsem to poznala, že mě poznal, já jsem skočila Filipovi večer pro jídlo do bageterky a já jsem si jakoby vyzvedávala to jídlo a já jsem už na něm poznala, že mě poznal, tak já jsem jakoby, je to takový jakože, ještě si, prostě nevím, jak na to mám reagovat, takže já jsem jakoby, beru to jídlo a on mě říká, tak se na mě podíval, jakože, vy jste ta z TikToku, že? Já říkám, jo, to jsem já. A šla jsem. Tak to bylo hezky zajímavé. Je to příjemné, je to pěkný. Ale je tady dneska fakt jako vysoká koncentrace lidí, takže proto si myslím, že je tak jako, že proto mě ty lidi jako poznávají, protože tady hodně. Jdem akorát z fitka. No a měla jsem úplně milej encounter v tom šatu teďka, nějaká slyšná mě tam poznala. Hej, prostě za poslední 2 dny mě poznala, tak 10 lidí mě přijde. A byla hrozně milá. Už jsi big deal hvězda. Ne, ale že byla fakt strašně milá, jako. Filip už se těší na donuty. Hned sem jde jenom kvůli tomu, ne? Jsem to dala na 0,5, víš? Hej. Extra čokoládový. No. Extra tuhej. A bodově. A je, ta panoboje náplň, ne? Tam bude, ne? Jo. A bodově. Tak 7 z 10. 3, 2, 1, svítíme! A je to tam! A tleskáme! Dneska krásně nám svítí, letos válkují! Děkujeme! Ty jsi takový trošku bambule. Pěkný bambula. Bambula. Jste perfektní. Pěkný. Tak já už jsem dojela od Filipa domů, myslím, že se s vámi můžu rozloučit, že to pro tenhle ten vlog stačilo. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, budu ráda, když mu dáte like, když mi dáte odběr, pokud jsem vás nějakým způsobem zaujala. Budu se na vás těšit u dalšího videjka, u dalšího vlogmasu. Mějte se krásně a ahoj.